Ahoj, a na dnešek jsem se hrozně moc těšil, protože společně okoštujeme jednu z mých nejoblíbenějších pálenek. Jde o kdoulovici. Kdoule je ovoce, který je neuvěřitelně aromatický. Babičky ho dávaly k peřinám, aby je prohonilo. A tyhle ty vlastnosti se přenášejí i do toho destilátu. V Čechách je několik výrobců, kteří se věnují kdoulím. Od Loňska mezi ně patří Martin Čufánek. Pan Stromský v Zubří je pálí už delší dobu. Kamil Kutina v Radlíku má svůj limitovanou edici z jednodrudový Cydonia Oblonga. My dneska okoštujeme taky jednu odrudovku od Honzy Kadlece z Agnes Zelena Bohdaneč. Je to tady ta Cidora Robusta. To je kdoulovice jablečního tvaru. Masivnější. A uvidíme, jaká bude. Ta vůně je jako těžko popsatelná, je to taká medovo-citrusová lahoda, nevím, jak víc to popsat. No a chuti. V chuti je cítit nejdřív opravdu sladký nádech a potom taky silný, ovocný až citrusový dojezd. Opravdu lahodná věc. Nevzniká taky v úplně neomezeném množství, takže doporučuji neváhat a zkoušet.